Do Společenského centra Městského kulturního střediska v Adamově zavítalo 6. února divadlo Koráb s pohádkou Jak rytíř s rýmou zatočil. Působíme v Brně na Staňkové 29, kde jsme už několikátým rokem, kam jsme se odstěhovali z kabinetu Můz a do kabinetu Můz jsme se odstěhovali z divadla, které bylo ve Vaňkovce naproti galerii herního umění. Hlavní hrdinové jsou dva zbrojnoši, žlutý a červený, kteří bojují s rýmou, tím desaterem, kdy říkají dětem, co mají dělat a nemají dělat, když na ně přijde choroba. A ten rytíř. Co jo, ještě je tam rytíř. Jsou tam dva, jeden má sundávací hlavu. A ti bacilové. Jo, a bacilové tam jsou. Jo, a kůň jménem Pecka. Tahle povedená parta se snažila dospělé i děti napínavou a vtipnou formou ponaučit o tom, co dělat při rýmě, která čas od času potrápí snad každého z nás. Dnešní pohádka je určena především pro rodiče s dětmi, i když teda dneska byly hodně děti, protože je naučná, že se děti nemají posílat nemocný do školky. V 10 krocích se tak děti naučili společně s pohádkovými hrdiny účinně bojovat proti tomuto otravnému onemocnění. Zvítězilo desatero, které děti pochopili, že vede k tomu, aby neměli rýmy a hlavně, kdyby náhodou rýmu mají nebo měli, tak potom netrousí kolem sebe bacily. Jako třeba nestrkat kapesníky do kapes, protože tam jsou potom ty bacily. Fuj. Na dětech bylo znát, že je děj vtáhl a zcela pohltil. Trošku se báli, hodně se smáli, zkrátka se bavili. Co dělat při rýmě, se jim tak hravou formou vrylo do paměti. Pohádky v městském kulturním středisku jsou tady pravidelně a určitě s dětmi chodíme rádi a děti se na ně těší. Mně se líbila nejvíc. Mně je úplně nejvíc. Mně na tom nejvíc bavila ta Pecka. No a mě se nejvíc bavilo, jak se ty bacily zvětšovaly. Doufejme, že se nebudou zvětšovat bacily, ale povědomí o tom, co dělat, když jsme nachlazení. Dětem se pohádka určitě líbila, protože se dozvěděli o smrkání, používání kapesníků a je to určitě lepší, když je to formou pohádky, než když jim to dospělí opakuje pořád do kolečka. Když přichází malé děti do školky, tak kapesník moc používat neumí. Ve školce se snažíme je to naučit, upozorňujeme i rodiče, aby je to učili a aby děti nebyly často nemocné, tak je ve školce otužujeme, větráme, vedeme je i k umývání rukou mýdlem, máme k tomu krásné básničky, takže děcka ve školce mají umývání mýdlem rádi a zvládnou to. Je důležité, aby to zvládli i dospělí. Šli dětem příkladem a podpořili tak zdravé návyky. Hlavně dospělí měli dodržovat hygienické pravidla a zásady. To, co vlastně platí i pro děti, používat kapesník, nekýchat na veřejnosti a když už je někdo nemocný, tak aby si zůstal nějaký den doma a vyležel to a nešířil tak bacily a nemoci kolem sebe. Šířit kolem sebe je povoleno jen dobrou náladu. A to se divadlu Koráb daří. Ve svém repertoáru má přes 10 pohádek, které svým zpracováním promlouvají k dětem i dospělým.